Dobrý den, děkuji za uvedení. Jmenuji se Střík, jsem soustavu aplikované fyziky a matematiky a fakulty chemicko-technologické. Rád bych dneska promluvil o polarizaci světla, tak jak může být využívána pro charakterizaci nanostruktur. Zavolám se, že všichni. To můj vlastní proč se mluví o nanostrukturách? Jednak současný stav technologií je na takové úrovni, že můžeme manipulovat s hmotou na nanometrické úrovni. To znamená, že můžeme jinými slovy vytvářet struktury s novými vlastnostmi, které můžou být atraktivní pro různé aplikace. Ty nanostruktury, takto vznikající, můžeme ukázat, že nanostruktury můžou být třeba ve formě jednoduchých vrstev, multivrstev nebo mřížek, speciálně fotonických krystalů nebo kompozitního materiálu. A konkrétní nanostruktury se potom používají, běžně se s nimi můžeme setkat. Asi nejčastější uplatnění nanostruktur je v příkladu paměťových médií, každý používá DVDčka, CDčka nebo hard disky, tam je uplatněná právě multivrstevnatá struktura. Dalším příkladem, který jsem tady chtěl ukázat, to jsou korunální stenty povlakované diamantovou vrstvou. To je speciální příklad jednoduché vrstvy, kdy ta povrchová diamantová vrstva funguje jako bariérní vrstva a zvyšuje biokompatibilitu toho implantátu. Klasickým příkladem jsou antireflexní vrstvy. Potom jako příklad nanostruktur může být vnímána i ochrana, může být vnímána i nějakých cenin, kdy se jedná o systém nebo soustavu difrakčních mřížek vzájemně různě orientovaných vůči sobě. A posledním příkladem nanostruktur, který jsem vybral, tak je právě ten fotonický krystal, pomocí něhož můžeme vlastně usměrňovat nebo manipulovat se směrem šíření elektromagnetické vlny, což se hlavně používá v integrované optice. Tak to jsou všechno příklady nanostruktur v běžných aplikacích. A co teďka my vlastně děláme v laboratoři optických charakterizací nanomateriálů. S trochou nadsázky bych mohl říct, že děláme podobnou činnost jako v oddělení lidských zdrojů v tom smyslu, že z pracovní agentury nám je vyslán uchazeč s určitými znalostmi, dovednostmi, které hledá uplatnění. To vlastně v konkrétním případě znamená, že z toho technologického oddělení nám přijde nějaká nanostruktura pro nějakou charakterizaci. My s tím uchazečem vykonáme nějaký nedestruktivní pohovor, výsledkem čehož můžou být následující alternativy. Buď to ten uchazeč je přijat na požadovanou pozici, což odpovídá disciplinologii tady ty linii, nebo zjistíme, že ten uchazeč nemá takové znalosti a dovednosti, které byly avizované, a potom ho vracíme zpátky a dáváme signál pracovní agentuře, aby vlastně rekvalifikovala při toho pracovníka. Alternativně zjistíme, že ten uchazeč má nějaké znalosti a dovednosti, ale nejsou to ty, které byly původně destinované nebo adresované, a potom navrhujeme, aby byl použit pro jinou pracovní pozici. A poslední alternativa je ta, že vlastně nenajdeme vůbec žádný použitelný vlastnosti a dovednosti toho uchazeče a potom ho nikam nezařadíme a končíme s nějakoukoliv komunikací. Takže to je vlastně, tak trochu nadneseně vysvětleno, co děláme u nás v optické laboratoři a jak to děláme, jak probíhá ten nedestruktivní pohovor. To je naznačeno na tomto slajdu. Na tu naši studovanou nanostrukturu posvítíme polarizovaným světlem a to polarizované světlo při interakci s nanostrukturou mění svůj polarizační stav. Tu změnu polarizačního stavu měříme a z té změny polarizačního stavu jsme schopni mnohdy určit jednak geometrii, to znamená vnitřní strukturu toho vzorku, té nanostruktury, a současně optické konstanty všech těch materiálů, které vstupují do té nanostruktury. To jsou takové dva důležité parametry, které jsme schopni detekovat.
Tady je příklad určených vnitřních parametrů té struktury, té geometrie. Vzal jsem příklad jednoduché mřížky. Tady je vidět elipsometrický spektrum, který bylo vyhodnoceno, bylo nafitováno a na základě byla určena periodicita, hloubka a šířka vlastně těch verimpů, ty mřížky a ty informace z té elipsometrie, vlastně z informace ze změny polarizace, to jsou ty červené čísla a byly srovnány s informacemi získanými ze skenovací elektronové mikroskopy a vidíte, že ten souhlas je velmi dobrý. Co se týče druhým parametrem, který ukazujeme, nebo jsme schopni získat, jedna věc jsou ty geometrie, ta vnitřní struktura, ty nanostruktury, a potom dalším důležitým parametrem, který určujeme, to jsou optické konstanty. Jsme teda schopni změřit optické konstanty v relativně širokém spektrálním oboru a možná je třeba zmínit, že ty optické konstanty jsou určitým povahopisem vlastně toho materiálu. Naznačil jsem tady určitý signatury v tom povahopisu, to znamená nějaký povahový rysy, který lze, když se správně přečtou, tak lze rozeznat například elektrické nebo transportní vlastnosti, to znamená tady ta oblast, která můžeme tam detekovat určitě typy vazeb. Na základě typů vazeb můžeme taky odhadnout, jaké jsou mechanické vlastnosti toho materiálu. Jestliže tam jsou nějaké nečistoty, které můžou luminescenkovat, tak můžeme použít toto jako třeba luminescenční markery. Můžeme zjistit, jestli ten materiál vhodný pro optoelektroniku nebo není. Z optických konstant v UV oblasti můžeme usuzovat na stoichiometrii složení toho materiálu. Případně ze změny optických konstant na teplotě můžeme i měřit teplotu samotnou toho materiálu. Poslední slide, který jsem připravil, tak to je takový všeobjímající slide, který se váže k naší optické laboratoři. Spolupracuji s kolegou doktorem Janíčkem. Vybavení, který máme v laboratoři, je tady z krátkosti specifikovaný. Máme přístup ke 3 elipsometrům, který dohromady pokrývají spektrální obraz od UV, od ultrafialové až po střední infračervenou. Máme taky možnost stavět na optickém stolu pomocí různých optických zdrojů, detektorů a dalších optických komponentů různé sestavy. Co se týče spoluprácí, máme různé národní a mezinárodní spolupráce, buď to historicky, které pořád pokračujeme, nebo i nově, které vznikají pořád v průběhu toho našeho výzkumu. A budeme velmi rádi, když navážeme samozřejmě další spolupráce i s některými